Krásný den, krásný sluneční den z Teplic a v dnešním živém vysílání probereme téma, jak být sám sebou bez obav a strachů. Jak jsem říkala, nebo jak jsem začala, zkrátka obavy, úzkosti, strach nebo stres, tyto emoce nás neskutečně trýzní a svazují a velmi často odvádí naší pozornost od vytváření naplněného a šťastného života. Pokud my jsme na nějaké cestě osobního růstu a máme aktuálně tyto emoce z nějaké situace, tak je pro nás velmi těžké se jich zkrátka zbavit, otočit se k ním zády a nějakým způsobem vědomě vytvářet prospěšný život. Ono celkově, když se nad tím zamyslím, tak v dnešní době je velmi těžké být sám sebou a uhájit si vlastní identitu před tím okolím. Je velmi těžké odhodit veškeré masky, zbavit se těch vzorů, které si táhneme z dětství. Je to zkrátka složitá a těžká disciplína. Nikdo nemůže říct, že jde o něco, co se lze naučit lusknutím prstů, protože to není pravda. Když k tomu přidáme nutnost nějakým způsobem se naučit sebelásce, klást sám sebe na první místo a mít se opravdu rád, tak z těchto věcí, z těchto procesů a z této cesty má spousta lidí obrovský problém. Zkrátka jim to nejde, anebo jim to trvá dlouho, tudíž se z té cesty velmi často odkloní. Ta cesta je složitá, protože dopídit se vůbec v tomto dnešním světě, kde se každý snaží nějakým tlakem nebo manipulací vytvořit z vás někoho jiného, k tomu, že to zkrátka budete v každé chvíli vašeho života, za každých okolností vy, je opravdu velmi těžké. I když je doba, kde již padlo mnoho věcí, které byly před pár lety prostě úplným tabu, tak stále je obrovské množství lidí kolem nás, kteří nesnesou odlišnosti, nesnesou jinakost. A oni vlastně nesnesou výjimky z jejich rigidních představ, jak má vypadat pohledný člověk, co má mít za vzdělání z jejich pohledu, chytrý člověk, co znamená slušný člověk, co je to dobrá minulost, co je to špatná minulost. Prostě tito lidé mají nějaké svoje představy, které se váží na určité atributy a od těch se neumí a ani nehodlají odklonit. A z této skupiny lidí vlastně vzniká ta obrovská neprospěšná skupina, která vás nějakým způsobem vždycky jejich názory nebo působením dokáže srazit na kolena, když to nečekáte. Nejvíc to dělají lidé, kteří právě sami sebou neumějí být vůbec. To jsou lidé, kteří prostě s tím mají největší problém a právě proto se snaží nějakým způsobem místo sebe řešit ty ostatní. Já bych udělala takový příměr o hudbě a uších. Když budete poslouchat špatnou hudbu a nebude se vám líbit, tak ji buď vypnete, nebo se jí vyhnete, anebo to vydržíte, ale rozhodně nebudete nadávat svým uším, že ty uši tu hudbu slyší. Otázka je, proč teda to děláme s těmito lidmi opačně a proč, když oni se snaží takhle neprospěšně atakovat náš život, tak my vlastně tu chybu většinou hledáme u sebe. My se otáčíme do vlastního nitra, oni vlastně napadají tu naši identitu a my místo, aby jsme viděli, že ta chyba je vlastně v tom, co oni vysílají, tak ji hledáme na vlastním přijímači. Takže ono je dobré někdy v životě tento pohled úplně otočit a uvědomit si, že oni by měli vlastně atakovat sami sebe. Oni ovlivňují svoje okolí velmi neprospěšným způsobem, protože jim to zkrátka u nich samotných vůbec nejde, vůbec jim to nevychází. A proto, aby vám bylo lépe, proto, abyste nějakým způsobem se od těchto lidí dokázali odklonit a přestali si brát k srdci to, co oni se vám snaží manipulativním způsobem, nějakým jakoby
dominantním postojem nebo nad vládou, pokud je to třeba váš zaměstnavatel nebo někdo, kdo může s vámi tak trochu jako hýbat, co se vám snaží udělat, je třeba se od toho opravdu úplně odklonit, otočit se k tomu zády. A k tomu slouží taková tři velmi jednoduchá pravidla. To první pravidlo je, že vy tady rozhodně nejste proto, abyste se zavděčili všem. Já vždycky říkám, když si myslíte, že kdybyste hráli tu její hru, nebo kdybyste se chovali tak, aby oni s tím byli spokojení, to znamená, nebyli jste sami sebou, že se jim zkrátka zavděčíte a že budete víc oblíbení, tak si tu hru zahrajte a zkuste ode dneška pár dní hrát u člověka, který se vás snaží nějakým způsobem změnit nebo někam dotlačit tu jeho hru. Dělejte, co on si přeje, říkejte, co on si přeje, neodmlouvejte a sami uvidíte, že za pár dní nebo týdnů s tím bude opět nespokojený. Vy se mu totiž nezavděčíte, ani pokud budete dělat to, co on nyní po vás vlastně primárně vyžaduje. Zkrátka, nikdy se nezavděčíte všem. Takže potom je otázkou, jestli chcete žít ve lži a v maskách a ještě přitom vědět, že se teda nezavděčíte, anebo jestli tady chcete být sami za sebe. Ten bod dvě je, že máte mít rádi sami sebe a snažit se o skutečný a naplněný život. Pokud budete žít podle diktátu a pravidel jiných lidí, tak se vám to nikdy nemůže povést, protože budete v té roli té oběti nebo toho člověka, kterého oni vláčí sem a tam, ale rozhodně nebudete člověk, který převzal zodpovědnost a svůj život a to, co v něm je, si řídí sám. A třetí bod je, že vždy se najde někdo, kdo vás nebude mít rád. S tím má spousta lidí problém, většinou, když vás má 10 lidí rádo a 2 vás rádi nemají, tak upřete svoji pozornost a koncentraci na ty 2, kteří vás rádi nemají a zkoumáte, proč vás nemají rádi, zkoumáte, jak jim něco vysvětlit, zkoumáte, jak jejich náhled na vás pootočit, začnete se obhajovat, ponižovat, snažíte se jim to vysvětlit. Nedělejte to, je to úplně zbytečný. Žádná lidská bytost, žádná lidská originální bytost nemá šanci se líbit všem. A tak je to přirozené a tak to tady prostě na tomto světě chodí. Vy můžete mít na každýho jiný náhled, někdo vám sedí, někdo vám nesedí. Neměli bychom lidi soudit, ale rozhodně to neznamená, že musíme rezonovat s jejich názory, že musíme přikyvovat jejich myšlenkám nebo něco podobného. Pokud žijete podle svého a lidé vás pomlouvají, odsuzují, tak by bylo dobré, abyste si uvědomili, že byste za to měli prociťovat vděčnost. Teď se to může jakoby zdát na první pohled až absurdní, ale je vždycky dobré, pokud tady jsme sami za sebe. Jo? Protože pokud tady jste sami za sebe a někteří lidé vás prostě nemusí, nechtějí, pomlouvají, je to jejich volba, nechte je být, ale vy máte velkou šanci, pokud odkloníte od nich tu pozornost, si ten život vytvářet tak, jak ho chcete mít. Ovšem, pokud nebudete žít podle sebe, tak je to mnohem horší, protože vždycky se najde skupina, která vás bude pomlouvat, která vás bude nějakým způsobem odsuzovat, která s vámi nebude souhlasit, ale vy ještě přesto budete setrvávat v nějaké roli, která vás nenaplňuje a ani si nebudete moct tvořit vědomě ten život, po kterém toužíte. Takže rozhodně tato varianta je pro vás destruktivní a je mnohem horší. Takže chtěla bych vám říct, hoďte to za hlavu, co si kdo o vás myslí. Uvědomte si, že ti lidé, kteří vás opravdu nejvíc propírají, probírají a řeší, mají obrovský problém, že sami tuto dovednost absolutně neovládají. Zkuste se na to povznést a začněte dělat to, co chcete, protože ten život tady utíká strašně rychle. A jak jsem psala nedávno v jednom mém textovém příspěvku, když jsem jako mladá holka měla praxi
v domově seniorů, tak když jsem obcházela pokoje, kde ležely prostě ty babičky a dědečkové a vždycky jsem se jich jakoby ptala na ten jejich život, oni mi ho vyprávěli, že jo, většinou jakoby neměli moc s kým to sdílet a mě to docela zajímalo, tak bylo hrozně zajímavé, že opravdu všichni, tam se snad nenašla jediná výjimka, litovali toho, co neudělali a co udělat chtěli. Ale nikdo z nich nelitoval toho, co se prostě stalo, i když z toho byl nějaký problém. Všichni vzpomínali na věci, po kterých toužili, o kterých snili a které neudělali kvůli rodičům, kvůli dětem, kvůli manželovi, kvůli lidem v práci, co by řekli, jak by se na to dívali. Všichni mysleli tady na to, takže mějte to na mysli a začněte třeba hned dnes dělat to, po čem opravdu toužíte. Já vám k tomu držím moc palce. Zároveň vás srdečně zvu do uzavřené skupiny Detoxikuj život, pokud tam ještě nejste, kde budete už dneska hlasovat o dalších tématech našich společných živých vysílání. A také vám chci říct, že u včerejšího závěrečného dílu přípravky Detoxikuj život, který taky najdete v záznamu tady na stránce, už je odkaz, kde pokud chcete, se můžete zaregistrovat k tomu, aby vám přišla informace o online kurzu Zastav negativní myšlenky. Takže rozhodnutí je zcela na vás. Já budu ráda, i když budete čerpat inspiraci tady ze stránky a budeme se tady společně scházet. Mějte se krásně.